Ahoj, ahoj, tady Ariel a vítám vás u dalšího videa. Natáčím to ve čtvrtek, protože ve středu jsem byla nějaká unavená, takže jsem celý den prospala, se omlouvám. Ale každopádně máme tu dneska aktulky. A dneska jediný, co nám vlastně přidali, tuším, tak jsou vlastně belgický, jasně, holandský teplokrevníky. Dali nám je tady do Manoru a jdeme se na ně podívat. Nebudu si je kupovat, jelikož kdybych si je koupila, tak mi vyjde jenom 1000, to je málo vzhledem k tomu, jaký úžasný update nás čeká příští týden. Takže jo, takže se na ně jenom podíváme na zbarvení a na chody tady v tom okénku chodů, jo? Takže tady máme teda belgického holandského kurňa. Pardon, holandskýho teplokrevníka, stojí teda 950 starcoinů. Ten braník je pěkný. Jak víte, tak ze spoilerů se mi moc nelíbily, ale teď, když jsem na ně viděla video a viděla jsem jejich chody celkově, tak je úplně zboží, takže 100% budu chtít. Teď si ukážeme chody, jo, takže doufám, že bude ukázat tam speciálně tak. Takhle máme krok, ten je strašně pěkný, ten jsem říkala jsem už na začátku, že se mi líbil. Pak tu máme ten tupitý deputikus, ten je úplně úžasný. Pak tu máme cval. Ten jsem říkala, že se mi, jakože nevím, jestli se nepamatuju, myslím, že jsem říkala, že ten se mi moc nelíbí. Ale na druhou stranu teď, když ho vidím ve hře, tak se mi líbí. Pak tu máme teda, moment, měl jsem něco. A jo, pak tu máme galop prostě. Ne trisk, jak se to jmenuje, nevím, to je jedno. A ten je hezký. No je to trisk, já nevím, to je jedno, prostě tohle ten kód tady máme. Ten je hezký. Pak tu máme teda rychlej, a pak tu máme teda ten trisk. Zajímavé. Aha, pak tu máme speciální movement. Ten je prostě ťapitý. A pak tu máme piafu, speciální trik. Zastavení vám tady bohužel asi neukážu, ale tak nevadí. To vám ukážu potom, až si ho budu kupovat, no. Když možná, že bych si jednoho... Víte co, já si jednoho koupím. Sice jsem říkala, že si ho nechci kupovat, ale tak for the sake of video si jednou koupím. Otázkou bude jakýho, protože tady jich je hodně. Ach jo, to bude složitý. No, okay. Kdybych si, jo, zastavím. Který to byl, že se mi líbil s těma modrýma očima? Moment. Šiši. No to tenhle bubíš. No to tenhle bubíš. Jo, tenhle bubíš to byl. Ten neměl. Tenhle bubíš měl ty modrý oči. Já myslím, že takovýhle koně ještě ani ve stáji nemám. Oho, ty modrý očička. Dobře, rozhodla jsem se, že přestože jsem říkala, že se ho kupovat nebudou, tak si koupíme tohle bobiška, protože oh my god. Jinak na hřívy se potom podíváme. Ježiš, to je takový bubiš. Akorát bude to asi klisnička, takže to by byla bubiška. Ale já nevím, jestli už tohle koně má nemám. Perl. To se jmenuje Perla. Já si to jméno, nemám to jméno, tak dobrý. Oh my god, to je roztomilá. Takže kupujeme Perlu. Je moment. Moment. Uno momentu. Musím si... Sakryš. Dejte mi minutku. Já si musím... Říkala jsem, ach, já zase to nefachám.
Já ji nechci posílat. No tak. To vybavení nakoně mi poslední dobou blbne trošku to sundávání a nandávání toho vybavení, takže za to se omlouvám. Tak a jdeme si koupit teda perličku. Já vím, že jsem říkala, že si ji kupovat perlu. Vím, že jsem říkala, že si ji kupovat nebudu, ale ona si mě získala. Ježiš, ale nepůžeme. Dobře. Tak pojď domů. Pojď se mou výšku. Pojď zase tady rostu. Jdeme right now. Co to je bubisák? Dobrý, jdeme se podívat na Stevku na změnu hřívy. Co to je bubisák? Moje statko je dračej. Ale tak, nevadí. Ježíš, to je nádherný cval. Ježíš, ten skok lidi. Ach, ten skok. Joj, joj, bouram. Je to nádherný koník. A společně s těmahle koníkama, tak až si dojedu na stívku v tom cvalu. Ježiši, mi se nechce. Víte co, dejte mi momentík. Nemůžu. Tak. Tak jo, jdeme. Super, máme. Máme plnou tuto, takže teď si jdeme takhle dát ještě. Sutník. A maka. Oh my god. To je krásná, to je pana lejkuň. Každopádně, já jsem se chtěla pro perličku ještě podívat na hřívy. Jak na ní budou vypadat. Rozu. Tak, jdeme se podívat. Ano, jo, počkat, musím se podívat na ocásek. První jsou teda takovýhle osa. Ježiši Krista, no to je hrozný osas. A, co? Takže tady máme bobíšky, tady máme taky bobíšky, ale bez toho special ocásku. Tohle je taky, OK, pak tu máme takhle dlouhou hřívu, kterou jí asi dám. Chodník. Pak tu máme copánky, který jí asi za prtou ocásek hádám. Yes. Pak tu máme teda další nějaký typ bobíků, bych asi řekla. A ty taky zapletou ocásek. A pak tu máme vyholenou. A tady s ocáskem nic neudělá. A nakonec tu máme číro. A tady taky s ní zase nic neudělá. Každopádně
Já mám rozhodnuto, já si vám tuhle hřivu. Oh my god, to je krásný koník. Já vím, že jsem ho původně nechtěla kupovat, ale ona se mi získala. Jinak teda speciální trik vám teda neukážu, protože ten je až od level 7 a fakt se mi teď nechce trénovat, takže to ukážu to taky v jiném videu. Takže jdeme na to. Takhle máme krok. Ještě to je krásný. Podívejte se na ně, bubí. Ten klus je úžasný. Co tam má ten cval? Tohle. To je popík. Tak, tady máme zastavení. To je myslím jako upršenou a vzepnutí. To vzepnutí je takový strašně, no, divný, ale strašně rychlý, ale jinak se mi ten koníček celkově líbí. Ještě to je bubík. To je bubík. No to bude pro, no jo, pardon, ještě jsem chtěla říct, že vlastně do globálu přidali společně s těma koňma nový vlastně věci, jakože tyhle ty boty a tak. Nebo nevím, jak se tyhle ty věci jmenuje, prostě tyhle ty věci na nohy, prostě úzdy nový a nový celkově sety takhle, že modrý máme třeba takhle. Teď si vám to ukážu. Asi takhle. No takhle máte na koníka. A vlastně na postavu máte tady, myslím, taky. Myslím, že nějak takhle to má vypadat. To je moc pěkný, takže jo, to bude všechno pro dnešní aktualizace. Doufám, že se vám líbily. Omlouvám se, že natáčím ve čtvrtek, ale já jsem fakt včera. Včera jsem prostě byla nějaká unavená, na to, že jsem celý den prospala, takže se omlouvám zase a zatím. Čus. Říkám, čus.